Hezký den, vážení přátelé. Vyzvedněte tento zlatý nuget a přeneste svůj život od prostřednosti k mistrovství. Víte, dnes se budeme zabývat předpovědí budoucnosti. Můžeme totiž docela přesně předpovědět vaší budoucnost. Jak je to možné? Dokáže to vůbec někdo? Ano, dokáže. Ve skutečnosti to dokážete i vy samotní, a to ode dneška. Vaše budoucnost totiž není něco, co se nějak přihodí či vyvrbí. Většina lidí tomu sice věří, ale není to pravda. Nebude tomu tak, pokud vezmete odpovědnost za vše, co by se ve vaší budoucnosti mělo udít, a postaráte se o to, aby se to stalo. Pak vaše budoucnost nebude náhodná, ale přesně předvídatelná. A pak je tady ještě jeden faktor, díky kterému bude vaše budoucnost mnohem předvídatelnější. Rychlost osobního rozvoje. Odhalte i vy způsob, jak zrychlit svůj osobní rozvoj a získat díky tomu vše, co chcete. Vydejte se směrem k životu bez hranic. Klikněte níže na odkaz pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Přejeme vám hezký den.